Ještě jednou hezké odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem a naše dnešní putování začneme na serveru www.zvedavec.org. Pěkný poslech vám přeji a první článek má titulek Podle pouzder raket v Sýrii jsem odhalil původní prodejce. Je na čase, aby Západ přiznal, komu prodává zbraně. Autorem článku je Robert Fisk. Domnívám se, že NATO ani Evropská unie nemají ani ten nejmenší zájem na tom, aby zjišťovali původ zbraní v rukou islamistických bojovníků v Sýrii nebo kdekoliv jinde na Blízkém východě. Mám pro čtenáře malý detektivní příběh. Poznamenejte si toto číslo. A teď jsou zde čísla a kódy. Všechny tyto číslice byly vytištěny na boku použitého pouzdra rakety, které jsem nalezl v suterénu rozbombardované islamistické základny ve východním Alepu minulý rok. Nahoře bylo napsáno Hadžis Aircraft CO, což je společnost, kterou založil v Kalifornii ve 30. letech minulého století nechvalně známý Howard Hadžis a která byla prodaná v roce 1997 Raytheonu, obrovskému americkému dodavateli v oblasti obrany, jehož zisky v loňském roce dosáhly 23,35 miliardy dolarů. Mezi akcionáře patří Bank of America a Deutsche Bank. Pobočky Raytheonu na středním východě se nacházejí v Saúdské Arábii, Spojených arabských emirátech, Izraeli, Egyptě, Turecku a Kuvajtu. V téže podzemní místnosti v ruinách východního Alepa jsem objevil desítky dalších použitých identických pouzder raket se sekvenčními kódy. Jinými slovy, tyto protipancéřové raketové střely, známé na trhu jako TAU, rakety vystřelované z hlavně, opticky zaměřované, řízené po drátě, nebyly individuální předměty pašované do Sýrie prostřednictvím staré pašerácké stezky z Libie, o níž mnohokrát informovala CIA. Jednalo se o zásilky, celé várky zbraní, které opustily místo svého původu na paletách vojenských letadel. Před časem jsem se ve Spojených státech setkal s jedním starým vedoucím pracovníkem z Hadžis Aircraft, který se smál, když jsem mu vyprávěl o nálezu raket ve východním Alepu. Když byla společnost Hadžis prodána, byla rozdělena na 8 částí, řekl. Ujišťoval mě, že tato várka raket nepochybně pochází z americké vládní základny. Amatérští detektivové už možná vypátrali, co znamená první sada čísel uvedených výše. 01 u čísla skladu je kódové označení aliance NATO pro USA a BGM-71E je produkt společnosti Raytheon Systems. Existují videa islamistických bojovníků, kteří používali typ BGM-701E-1B v provincii Idlib 2 roky předtím, než jsem našel pouzdra dalších protitankových střel v sousedním Alepu. Pokud jde o kód DAA-01C-0292, stále se snažím vypátrat, co toto číslo znamená. Třeba, že se mi to jednou podaří zjistit, mohu čtenářům již teď předložit určitý úsudek. Tato raketa bude jistě vyrobena a prodána firmou Hadžis-Raytheon naprosto legálně alianci NATO nebo silám spřízněným s aliancí NATO či v uvozovkách přátelským, to znamená pro americkým silám. Závorce, vláda, ministerstvo obrany a tak dále a bude pro ně existovat takzvaný certifikát koncového uživatele v závorce EUC nebo EUC.
doklad o bezchybném původu, který bude podepsán kupujícími. V tomto případě chlápky, kteří nakoupili rakety TOW, to je TOW, čili TOW, dvojité V na konci, ve velkém, s uvedením, že jsou konečnými příjemci zbraní. Neexistuje žádná záruka, že bude tento příslib zachován a navíc, jak výrobci zbraní, s nimiž jsem hovořil na Balkáně v posledních týdnech, znovu potvrzují, neexistuje ani žádná povinnost nebo vyšetřovací mechanismus ze strany výrobců zbraní, který by jim zaručil, že jejich neskutečně drahé výrobky nepředají v uvozovkách kupující do rukou ISIS, Al-Nusra, Al-Qaida, což se stalo prokazatelně v Aleppu, nebo některé jiné protiasádovské islamistické skupině v Sýrii, kterou samotné ministerstvo zahraničí USA označí jako teroristickou organizaci. Samozřejmě, že zbraně také mohly být zaslány nelegálně v rámci právně bezúčinného EUC, sympatické a dobré umírněné milici, jako je Svobodná syrská armáda, v závorce nyní z velké části neexistující. Kdy se velká část zbraní, které velkoryse daroval Západ, dostala do rukou v uvozovkách zlých chlapíků, to znamená lidem, kteří chtějí svrhnout syrský režim, což by potěšilo Západ, ale kteří by také chtěli založit islamistický kult lomeno diktaturu, což by nepotěšilo Západ. Tudíž Al-Nusra může být příjemcem raket od našich v uvozovkách přátel v regionu. V tomto případě prosím, zapomeňte na certifikáty koncového uživatele EUC nebo od těch mýtických umírněnců, kteří je střídavě předávají ISIS, Al-Nusra a tak dále za peníze, za určité služby, ze strachu nebo kvůli bratrovražedné válce a kapitulaci. Omlouvám se za ohlédnutí do minulosti, ale je fakt, že žádná zbraň, kterou jsem viděl během 15leté libanonské občanské války 1975 až 1990, nebyla v rukou těch, komu byly přesně ty stejné zbraně původně prodány. Tyto neskutečné zásilky zbraní byly v té době neustále zaznamenávány, ale takovým způsobem, že byste si mohli myslet, že převody jsou zakotveny v zákoně. V závorce Američané vyráběli, Izraelci zásobovali, se stalo mantrou. Falanga ve skutečnosti také shromažďovala pro své boje spoustu britské, sovětské, francouzské a jugoslávské výzbroje. Zbrojovka Zastava Arms v srbském městě Kragujevac, kterou jsem právě navštívil, byla v té době součástí Jugoslávie. Víte, jaké v uvozovkách dary občanům, kteří přežili ve východním Aleppu, v posledních měsících války získali nový účel? Rozmlácené malé pick-upy Mitsubishi, některé s maskáčovým vzorem, jiné v neutrálních barvách, stály v ulicích, kterými jsem procházel. Ukradla je Al-Nusra, nebo je jednoduše používali nevládní organizace, nebo přijeli zcela nevinně na místo a jejich dokumenty, které byly rovněž nalezeny v Aleppu, byly registrovány na 5 pick-upů Mitsubishi L200, zaslané v uvozovkách odesilatelem. Konfliktní, humanitární a bezpečnostní oddělení Whitehall, Londýn. Samozřejmě, že odeslali společně se sanitkou z Glasgow, kterou jsem našel v roce 2016 vedle skládky z kanistry na pohonné hmoty, ze kterých se po domácku vyráběly bomby na frontové linii v Aleppu u Beni Zaida. O počítačovém kódování jsem detailně informoval v článku pro The Independent, celkem 5 kódů, na což mi skotská záchranná služba odpověděla, že nemůže vystopovat sanitku, protože potřebují více detailů.
Ale zpět ke zbraním a dělům. Proč aliance NATO neudržuje přehled o všech těchto zbraních poté, co opustí Evropu a Ameriku? Proč nepřizná skutečně koncové uživatele těchto smrtonosných zásilek? Výrobci zbraní, s nimiž jsem hovořil na Balkáně, potvrdili, že NATO a USA přesně ví, kdo kupuje všechny jejich kulomety a minomety. Proč nemohou být detaily těchto úžasných certifikátů koncových uživatelů zveřejněny? Měli bychom mít možnost je bez omezení vidět, stejně tak, jako se výrobci chlubí v katalozích těmito strašnými zbraněmi. Jedna věc byla poučná, když The Independent požádal minulý týden Saúdy, aby reagovali na dokumenty ohledně bosenské dodávky zbraní, které jsem nalezl v loni ve východním Alepu pro 120 mm minomety, sám zbrojní kontrolor zbrojovky si vzpomněl, že tyto dodávky byly přepraveny z lokality Novi Travnik do Saúdské Arábie. Saúdové odpověděli, že neposkytovali žádnou podporu jakéhokoliv druhu, žádné teroristické organizaci, že saúdský královský dekret označuje Al-Nusra a ISIS jako teroristické organizace a že obvinění v uvozovkách jsou nejasná a nepodložená. Ale co to znamená? Prohlášení vlády v reakci na detailní zprávy o dodávkách zbraní by nemělo zůstat jejich posledním prohlášením. Zůstává důležitá otázka, na kterou Saúdové neodpověděli. Saúdové sami požádali o kopie dokumentů ohledně zásilek. Přesto neuvedli konkrétně, zda doručili tuto zásilku minometů či nikoli, ani žádným způsobem nekomentovali skutečné doklady, které jim The Independent zaslal. Tyto dokumenty nebyly v uvozovkách nejasné, ani paměť bosenského zbrojního kontrolora, který řekl, že dopravili minomety do Saúdské Arábie. Dokumenty k této zásilce jsem objevil v Sýrii. V skutku Ifet Krnič, muž, jehož podpis jsem našel na dokumentech ve východní části Alepa, má právo na to, aby bylo jeho slovo respektováno stejně tak, jako prohlášení saúdských představitelů. Takže co o tom soudí vojenský personál Saúdské Arábie, který zajisté tyto dokumenty viděl? Co znamená nepodložená? V uvozovkách, naznačují snad tímto výrazem Saúdové, že jsou dokumenty padělané? To jsou samozřejmě otázky, kterým by se měly začít věnovat mezinárodní orgány na Balkáně. Úřední nařízení NATO a Evropské unie se stále nacházejí v troskách v Bosně, NATO i EU. Obdrželi kopie dokumentů, které jsem našel v Alepu. Zjišťují si něco o této zásilce, o níž Krnič řekl, že byla připravena do Saúdské Arábie? Informují se o přepravních dokladech, které zcela zřejmě skončily v rukou Al-Nusra a o nichž NATO a EU v době přesunu věděli? Vsadím se, že ne. Neboť si nemyslím, že by buď NATO či Evropská unie měly nejmenší zájem na zjišťování původu zbraní v rukou islamistických bojovníků v Sýrii nebo kdekoliv jinde na Blízkém východě, rozhodně ne v Damašku, neboť v tomto případě se Západ právě vzdal pokusu o sesazení Asada. Skutečně, v politických podmínkách, kdy se změna režimu v uvozovkách stala morálním a etickým cílem, nemůže být prováděno žádné morální a etické vyšetřování toho, jak obchodníci se smrtí v závorce výrobci zásobují dodavatele smrti v závorce vrahy zbraněmi, minomety a děly. A pokud jakýkoliv koncový uživatel tvrdí, že obvinění, v uvozovkách obvinění třetí strany, jsou v uvozovkách nejasná a nepodložená, vždy lze předpokládat, že osoby, které toto tvrdí, jsou sami koncovými uživateli. Tak to musí být, to vám zaručuji. Přijato jako pravdivé a nevyvratitelné, tak pevné jako ocel, z níž se vyrábějí minomety.
A ještě jeden kratší článek ze Zvědavce. Amerika se chystá nasadit svoji superzbraň NOPEC proti Rusům a Saúdům. Autorem je Andrew Korybko. Oficiálně nazývaný zákon o nepřípustnosti kartelů v oblasti produkce a vývozu ropy NOPEC je definicí takzvaného právního válčení, protože umožňuje USA mimo své území násilně aplikovat svoji domácí legislativu na jiné tím, že dávají vládě právo žalovat země OPEC a OPEC Plus jako Rusko kvůli jejich koordinované snaze kontrolovat cenu ropy. Žaloby jsou však nevynutitelné, což je důvod, proč odmítnutí cílových zemí poslouchat americké soudy pravděpodobně povede k jejich odsouzení a k zavedení sankcí v rámci toho nejtvrdšího scénáře, kdy bude řetězec událostí postaven tak, aby se dosáhlo několika strategických cílů. První věcí je, že USA chtějí rozbít rusko-saudovskou osu, která tvoří jádro OPEC+, což vede k druhému cíli, kdy se rozpustí celá skupina OPEC pod náboženstvím liberalizace svobodného trhu globálního energetického průmyslu. To je silně ve prospěch USA, neboť ty usilují stát se exportní energetickou velmocí, ale předtím musí nejdříve neutralizovat maximálně svoji konkurenci. Proto tedy vyhlášení ekonomicko-hybridní války prostřednictvím NOPEC. V praxi by to mělo fungovat tak, že USA mohou vyhrožovat primárními sankcemi státním firmám zapojeným do implementování dohod OPEC a OPEC+, kdy poté mohou být selektivně rozšířeny o sekundární sankce vůči dalším stranám, které s nimi budou nadále obchodovat. Účelem stojícím za tímto přístupem je zastrašit americké evropské vazaly, aby se podvolili americkým požadavkům, aby se co možná největší část kontinentu stala koloniálním trhem amerických energetických exportérů, což vysvětluje, proč Trump rovněž chce zrušit vývozní licence pro export LNG do Evropské unie. Bude-li to úspěšné, může to ještě více nahlodat již tak se smrskávající strategickou nezávislost Evropy a způsobit dlouhodobé ekonomické škody konkurentům americké energetiky, které pak bude možné využít pro politické účely. Amerika zároveň přišla s iniciativou Síla Africe, Power Africa, aby tam americké firmy mohly investovat 175 miliard dolarů do plynových objektů, takže nakonec by se americké společnosti mohly objevit na energetických hranicích Tanzánie a Mozambiku či jinde a stát se důležitými dodavateli těchto zemí svého čínského rivala, což by mohlo učinit přístup Pekingu k energiím ještě závislejším na dobré vůli Američanů než kdy dříve. Pokud na to budeme pohlížet jako na zahajovací palbu globální energetické války, probíhající souběžně s válkou obchodní, tak nejde o populistickou legislativu, jak líčí média, ale NOPEC lze považovat za strategickou superzbraň, kterou skutečně je, kdy její konečná účinnost závisí samozřejmě na tom, jestli bude americkými zákonodárci řádně zvládnuta. Je příliš brzy ji označovat za věc měnící hru, protože její nasazení zatím nebylo oznámeno, ale v případě, že bude, tak se může do historie zapsat jako nástroj s největším dopadem ve vývoji energetické sféry od vzniku OPEC, LNG a frakování. No a na hlavních zprávách.sk dnes vyšel tento článek. Medveděv přirovnal avizované americké sankce k obchodní válce. Ruský premiér Dmitrij Medveděv v pátek
V době pracovní návštěvy na Dálném východě upozornil, že další posílení sankcí proti Rusku je možné považovat za vyhlášení obchodní války. V projevu k zaměstnancům místní Kronocké přírodní rezervace Medveděv podle agentury RIA Novosti varoval, že na tuto válku bude nutné reagovat ekonomickými, politickými a v případě potřeby i jinými metodami. Naši američtí přátelé si toho musí být vědomi. Medveděv připustil, že sankce tak či onak mají vliv na ekonomiku země, včetně výměnného kurzu. V projevu premiér dál připomenul, že posledních 100 let Rusko existovalo v podmínkách stálého tlaku sankcí, jehož cílem podle něj bylo vyřadit je ze společnosti silných konkurentů na mezinárodní scéně. Podle Medveděva se Rusko začátkem 20. století nerozvíjelo tak špatně a bez ohledu na všechny těžkosti sovětské éry byla období rychlého růstu, což se mnohým nelíbilo, hlavně Spojeným státům a některým jejich spojencům. Ani teď se na tom nic nezměnilo, poznamenal Medveděv. Jako příklad nečestné hospodářské soutěže Medveděv uvedl omezení, která se Spojené státy snaží zavést v oblasti dodávek ruského zemního plynu do Evropy, aby tam mohli prodávat svůj skapalněný zemní plyn. Medveděv připomněl, že podobná sankční ochranná opatření uplatňují Spojené státy i proti Číně. Číňanům se to samozřejmě nelíbí, nikomu se to nelíbí a naší úlohou je vzdorovat všem těmto opatřením. Medveděvova slova jsou reakcí na středeční oznámení amerického ministerstva zahraničních věcí USA, podle kterého Washington dospěl k závěru, že Rusko použilo nervoparalytickou látku novičok na otrávení bývalého ruského tajného agenta Skripala a jeho dcery Julie. Upozornilo, že v průběhu tohoto měsíce budou proto následovat sankce. Podle předcházejících zpráv v médiích by tyto sankce měly začít platit někdy okolo 22. srpna. Rusko kritizovalo avizované plány Spojených států a upozornilo, že ještě více poškodí dvoustranné vztahy. Mluvčí ministerstva zahraničních věcí Mária Zacharovová uvedla, že Moskva bude pracovat na odvetných opatřeních. Dodala, že ultimáta vůči Rusku jsou neužitečná. Takže kauza Skripal stále pokračuje bez ohledu na to, že všichni vědí, jaký je to nesmysl, že je to smyšlenka, výmysl, provokace, útok na Rusko, tak ale vesele to pokračuje dál a nejúsměvnější na tom je, že všechny země zlikvidovaly své chemické zbraně, kromě Spojených států, pokud vím, ty kontrolovány nebyly. Jinak všichni ostatní ty chemické zbraně odevzdali k likvidaci právě, domnívám se, jestli si to správně pamatuji, Spojeným státům. Takže Kocourkov je naprostý hadr proti tomu, co denodenně slyšíme a co nám denodenně předkládají nebo lidem předkládají, aby lidé, lidově řečeno, sežrali i s navijákem. Opravdu tedy, když už si hrají na světovládce, tak by mohli ukázat alespoň o něco víc inteligence. Další článek se týká rovněž Spojených států amerických, byl publikován včera na serveru Protiproudu a jeho titulek zní Další koordinovaný útok na svobodu slova. Na řadě je Alex Jones. Apple, Google i Facebook v jedné bažině. Načasováno na volby do kongresu, podpora Trumpa se nezapomíná. Mocné zbraně, špinavé války.
Kamran Hasanov komentuje nejnovější útok na svobodná média ze strany internetových a technologických gigantů pod záminkou v uvozovkách šíření nenávisti. Facebook a YouTube zablokovali internetové publikace světoznámého amerického novináře a televizního moderátora Alexe Jonese, jedné z nejvýznamnějších tváří alternativních médií, oponenta globalismu, stoupence Donalda Trumpa a v uvozovkách přítele Ruska. USA měly po desetiletí svobodu slova deklarovanou jako základní pilíř své politiky. Dnes se však stalo nepochybným, že právě svoboda slova se v éře rozšíření internetu stala tak velkou hrozbou pro bezpečnost USA v uvozovkách, nebo spíše pro jisté dominantní kruhy, že vznikl požadavek začít ji omezovat. Novinář a televizní moderátor Alex Jones se stal první vážnou obětí boje proti alternativním médiím, která za poslední léta dokázala prolomit blokádu nepohodlných informací a unipolární systém zavedené v uvozovkách mainstreamovými médii, jako jsou The New York Times, The Washington Post, CNN a CNBC. Podtitulek: Koordinovaný úder. Internetoví giganti uskutečnili koordinovaný úder na informační stránky společnosti Infowars, která je ve vlastnictví Alexe Jonese. Nejprve společnost Apple oznámila, že odstranila audiozáznamy Infowars ze souboru aplikace iTunes. Následně přistoupili k zablokování Jonesových stránek a odkazů administrátoři Facebooku a YouTube, jež vlastní společnost Google. Audiozáznamy Infowars také odstranila ze svých souborů hudební internetová služba Spotify. Argumenty amerických korporací, které vyhlásily válku Alexu Jonesovi, jsou vesměs stejné. Obvinují novináře z podněcování násilí a urážek na adresu migrantů, muslimů a lidí s v uvozovkách netradiční sexuální orientací. Západ proto má dnes dvě magická anglická slova – hate speech, projev nenávisti. Jako záminku pro svá opatření uvádějí zastánci blokády Infowars údajná skandální prohlášení Alexe Jonese. V jednom ze svých videí moderátor tvrdil, že muslimové zachvátili Evropu a v jiném srovnával transvestity se satanisty. Nejvíce ze všeho se však divákům vrylo do paměti vysvětlení teroristických útoků 11. září a přestřelky ve škole Sandy Hook v roce 2012. První událost podle Jonese organizovala americká vláda a v druhém případě šlo o inscenaci pod falešnou vlajkou. Podtitulek: Ovlivňování voleb do kongresu. V USA jistě existuje mnoho alternativních zdrojů, stejně jako všelijaká podezřelá vydavatelství, která přinášejí nejen falešné zprávy, ale také naprosté nesmysly. Alex Jones však upadl v nemilost Facebooku, YouTube a Apple pro jeho vysokou popularitu. Na YouTube měl 2,4 milionů abonentů a také proto, že je mužem, který vystupuje proti globalizaci, podporuje antisystémového vůdce Donalda Trumpa, obhajuje tradiční a křesťanské hodnoty, brojí proti migraci a horuje, což je neméně důležité, za přátelství a spolupráci s Ruskem v čele s Vladimírem Putinem. Dvěma slovy, z hlediska globalistů jde o ďábelskou směs. Jones sám předpovídá utahování smyčky a další škrcení tradicionalistických médií ve státech.
Jaká další konzervativní zpravodajská agentura bude příště na řadě? Ptá se na Twitteru. Webová stránka Infowars dává všem na vědomí, že její zablokování na sociálních sítích souvisí s nadcházejícími doplňovacími volbami do kongresu, v nichž se snaží mít vliv nejnovější kybernetické technologie. Společnost Infowars podle svých autorů sehrála vedoucí roli ve volbě Donalda Trumpa, který v rozhovoru pro její televizní kanál mluvil o pozoruhodné reputaci zdroje a slíbil, že ji nesklame. Jones v jednom ze svých vystoupení nazval Roberta Millera, jenž vyšetřuje případ ruského vměšování do amerických voleb, démonem, kterého přemůžu za každou cenu. V jiném materiálu Jones obvinil Millera, že kryje pedofily. Takže útoky na Jonese nejsou jen podrýváním prvního dodatku ústavy USA, ale také dalším krokem k omezování šancí Trumpa a jeho republikánské strany v doplňovacích volbách. Další zpráva je ze serveru prvnizpravy.cz z 8. srpna. Ukrajinské zvěrstvo. Vojáci rozstříleli sanitku DLR. Všichni zemřeli. V Donbasu v Novoazovské oblasti byli zabiti 3 vojenští lékaři při poskytování pomoci civilnímu obyvatelstvu. Sdělil to vedoucí tiskové služby operačního velení DLR Daniil Bezsonov. Dnes večer služba rychlé pomoci naší republiky obdržela telefonát od místních obyvatel sídliště na Běrežnoje se stížností na špatný stav a bolest místní obyvatelky v srdci a s žádostí o lékařskou pomoc. Vzhledem k nedostatku kapacit civilních zdravotnických pracovníků projíždět v noci u frontové oblasti, byla žádost přesměrována k lékařům jedné z našich jednotek na směru Doněcka, cituje Bezsonova agentura DAN, sdělil portál edaily.com. Podle něj byl k pacientce odeslán automobil Ural s řidičem a 2 zdravotnickými pracovníky, vojenskými lékařkami. Vůz byl vybaven všemi základními značkami označených jako sanitka a pohyboval se se zapnutými blikajícími majáky a osvětlovacím zařízením. U vjezdu do vesnice bylo sanitní vozidlo zasaženo a vyhozeno do vzduchu 93. brigádou ukrajinské armády protitankovou řízenou střelou. V důsledku toho byli řidiči a lékaři v autě zabiti. V jakém souladu s mezinárodními úmluvami a pravidly války lze hovořit v tomto případě, jestliže samotná představa lidskosti již dávno zmizela z myslí většiny ukrajinských vojáků v zóně tohoto bratrovražedného konfliktu? Rozhořčeně uvedl Bezsonov. Vyzýváme všechny mezinárodní organizace za lidská práva, aby věnovali pozornost těmto zvěrstvům ukrajinské strany. Tak to je opravdu něco hrozného. A jinak ale ten článek také svým způsobem, protože to bylo vzato z ruštiny a zřejmě na to nasadili automatický překlad a upravili to trochu, ale rozhodně nedostatečně, takže tam bylo plno chyb. Teď tady vidím na prvních zprávách titulek ruská fregata ve Středozemním moři vyslídila americkou ponorku. A článek, který si přečteme ještě k těm sankcím. Rusko. Nové sankce USA jsou spiknutím Washingtonu a Londýna. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharová nazvala plány Washingtonu na zavedení nových sankcí proti Rusku spiknutím Spojených států a Británie. Je zřejmé, že se uskutečňuje celková hra, kde jsou role rozděleny mezi Londýnem a Washingtonem. Na začátku jsme viděli, jak jsou vyhoštěni ruští diplomaté a hlavní úder na diplomaty byl v Londýně a ve Washingtonu, řekla
Zacharovová. Podle ní je sankční politika ústředním bodem celé hordy politických lobbystů ve Washingtonu. A případ Novičoku a takzvaný případ Skripal se podsunuje do tohoto sankčního stroje. Proto můžeme říci jednoduše, klasicky, že je to spiknutí mezi USA a Velkou Británií, mezi politickými elitami, které mají schopnost ovlivňovat situaci. V tomto spiknutí dochází ke všemu, zdůraznila Zacharovová. Zdůraznila, že Rusko bude náležitě reagovat na nové sankce. To může být označeno zrcadlové, symetrické, cokoliv, dodala mluvčí ruského ministerstva zahraničí. A reagovali i další ruští politici. Absurdní divadlo pokračuje. Neexistují žádné důkazy, žádná logika, žádná prezumpce neviny, jen pevné, v uvozovkách slavné lajky. Existuje pouze jedno pravidlo, vinit ze všeho Rusko bez ohledu na to, jak absurdní nebo lživé jsou tato obvinění. Takže uvítáme spojené sankce Ameriky, napsal v Twitteru první zástupce ruského velvyslance v OSN Dmitrij Polianský. Vedoucí výboru pro mezinárodní vztahy federálního shromáždění Konstantin Kosačev nazval USA policejním státem. Leonid Slutský, předseda výboru pro zahraniční styky státní dumy, uvedl, že jako odvetné opatření by Rusko mohlo omezit vývoz raketových motorů RD-180 do USA. Podtitulek Nové sankce proti Rusku. Předtím americké ministerstvo zahraničí oznámilo nové sankce proti Moskvě kvůli použití Ruskem chemických zbraní v Salisbury. Sankce se budou sestávat ze dvou balíčků. První, který vstoupí v platnost za 15 dní, stanoví zákaz dodávek elektronických zařízení a výrobků dvojího použití do Ruska. Druhá vlna sankcí, které se mohou zavést do 90 dnů, zahrnují případné snížení úrovně diplomatických vztahů, zákaz letů Aeroflotu do USA a téměř úplné zastavení vývozu USA. Zároveň Washington říká, že je připraven vzdát se druhého balíčku sankcí, pokud dá Rusko garance nepoužívání chemických zbraní a přijme pozorovatele OSN k provádění kontrol na místě. V Kremlu byly nové sankce označeny za nelegální a znění jejich úvodu bylo kategoricky nepřijatelné. Vrátíme se na hlavní zprávy. Článek s titulkem Nebezpečná africká mafie, černá sekera už působí v Evropské unii s podporou Merklové. Článek vyšel dnes. Zlověstná, brutální nigerijská černá sekera, mafie černá sekera, už od začátku využívá pro své aktivity merklovské dokořán otevřené hranice. Utajeně před naivními politiky se nikým neohrožovaná rozšiřuje v Evropě. Berlín a Brusel mají přece jiné starosti. Chtějí se za každou cenu udržet u moci a dále importovat utečence k nám. V Itálii se černá sekera už zdomácnila v několika městech, odkud vytlačila italskou mafii Cosa Nostra a převzala tam kontrolu. Má obrovské zisky, hlavně z prostituce, kokainu a praní špinavých peněz. Švýcarské periodikum Basler Zeitung napsalo, že nigerijské mafiánské bandy se etablovaly v Itálii už jako pátá mafie, přičemž ve velkém importují do Evropy děvčata a mladé ženy z Nigérie, aby tu pracovaly jako prostitutky. S těmito bandami spolupracují i početní afričtí azylanti, kteří jsou už déle v Evropské unii.
italské noviny Il Giornale psaly nedávno o krvavých srážkách a bitkách i za použití seker a střelných zbraní mezi konkurujícími nigerijskými mafiánskými gengy ve městě Ferrara, které trvaly 3 dny. Město se světoznámými renesančními středověkými stavbami se proměnilo ve válečnou zónu, přičemž policie působila dost bezmocně a bezradně. Obyvatelé města se obávají dalších podobných srážek a cítí se africkou mafií nebezpečně ohroženi. Doufají však, že nová vláda, která sebevědomě a aktivně rozbíjí pravidla merklovské uprchlické politiky, udělá všechno, co bude v jejich silách, aby eliminovala vliv nigerijské mafie nejen ve Ferraře, ale v celé zemi. Černá sekera chce rozšířit své působení i do Rakouska, Švýcarska, Francie a samozřejmě i do Německa. Ve městě Castel Volturno u Neapole, které má 30 000 obyvatel a patří k nejbídnějším, čili asi nejchudším městům Itálie, je navzdory tomu okolo 10 000 migrantů. No to je tedy strašné, 10 000 ze 30 000. Město je úplně v rukou černé sekery, která pracuje i s černou magií a vůdů, rituály a dokáže tak ovládat a zastrašit každého, koho získá do svých řad. Velká část migrantů v Castel Volturno je ve službách mafie a mezitím se ví, že ve městě jsou nejpříznivější ceny v celé Itálii za prodejnou lásku, kterou nabízejí nigerijské prostitutky, které jsou majetkem černé sekery. Noví členové mafie musí absolvovat brutální přijímací rituály a kulty a přísahat absolutní loajalitu. Pokud by někdo chtěl skončit s černou sekerou, tak ho očekává mučení a potom smrt. Takže přátelé, toto je importováno k nám do Evropy. Mně to stále ještě někdy připadá jako zlý sen, jako kdyby to ani nemohla být skutečnost, protože to se vymyká všem představám a všem pravidlům, nebo jak to říct, zdravého rozumu. Teď se podíváme na server eurabia.cz. U některých článků přečtu pouze titulky, protože jsou sami o sobě vypovídající. Tak první titulek. Aktivistka, jež bránila deportaci, se ukázala jako totální, a teď je tady hezké české slovo, pokud je míněno hezky a je jím označeno zvíře, a nepěkné české slovo, pokud je jím označena nějaká žena, která dělá něco hloupého. Takže aktivistka, jež bránila deportaci, se ukázala jako totální hlupačka. Deportovaný totiž sám o deportaci požádal. Další titulek. Cikáni schvalují pokus o vraždu bílého muže v Dubí. Je prý v pořádku, že gang cikánů zmlátil Bělošku a Bělocha. A článek, který si přečteme, má titulek Západ bledne závistí. Po úspěchu v Sýrii žádá u Moskvy pomoc Jemen a Libie. Se vstupem Ruska do Sýrie bylo najednou jasné, že existuje mocnost, která s terorismem a Islámským státem umí efektivně zatočit, a to na rozdíl od západní koalice i šetrně k civilnímu obyvatelstvu. Západní koalice se pak pokoušela ruský úspěch hatit, nebo na něm alespoň parazitovat. Srovnání raky se zemí lacinějšími starými nepřesnými bombami s nedozírnými civilními oběťmi si Západ, jak vidno, za rámeček nedává. Navíc německá rozvědka BND v jedné fázi už konstatovala, že Islámský stát nelze porazit. A ruský vojenský a diplomatický triumf nezůstává v neklidném arabském regionu bez odezvy.
po libyjském exgenerálovi chalífu Haftarovi, ale i filipínském prezidentovi Dutertovi se o pomoc k Moskvě obrátil už i Jemen. Generál libyjské národní armády Al-Mismari prohlásil, že bez pomoci Ruska není možné situaci v Libyi dostat pod kontrolu. Na druhou stranu je pro Rusko, které nemá vojenskou doktrínu divokozápadních pistolníků, v závorce čest památce padlých českých vojáků, ačkoliv se lze ptát, zda nemohli být nasazeni obezřetněji a efektivněji po boku prestižnějších a mírotvůrčejších, no to je tedy slovo armád. Otázkou, zda je o něco stát, nehrnulo se ani do Sýrie a o to víc zřejmě bude zvažovat a vyčkávat s Libií, notabene s Jemenem. Nicméně pro angažmá Ruska v Libii se vyslovila například i Itálie. Tak o tom Jemenu jsme vás, myslím, již informovali, ale ta Libie, že požádala Rusko o pomoc, to je, myslím si, novinka. Další článek z Eurábie. Levicí zavedené zákony poskytují beztrestnost muslimským imigrantům v Itálii a ti toho využívají a řádí jako zvěř. Je to stále dokola a nekončící příběh. Dva imigranti, tentokrát jeden Maročan s italským občanstvím a druhý žadatel o azyl z Pákistánu, obtěžovali místní obyvatele. 33-letý Dominikánec začal svou snoubenku bránit a vznikla rvačka. Maročan proti němu hodil láhev, čímž ho poškrábal. Pouze včasný příjezd policie zabránil nejhoršímu. Když byli policií obklíčeni, žadatel o azyl reagoval velmi násilně, příslušníky dokonce pokousal. V poutech zlostně pokračoval a kopanci ničil zařízení auta. Oba byli okamžitě souzeni za odpor veřejnému činiteli, vážná zranění, výhrůžky a uchovávání nebezpečných předmětů. Bohužel v Itálii jsou stále ještě platné levičácké zákony, podle kterých, když se v přímém soudním řízení přiznají a dostanou méně než 3 roky, ve vězení si stejně neodsedí nic. To je případ i těchto dvou výtržníků. Jeden dostal 1 rok a 2 měsíce, 2 roky a 4 měsíce. Neodpykali si ani den a dál chodí mezi námi na svobodě. K tomu ministr vnitra na svém facebookovém profilu dodává, že je na čase toto změnit a takovéto delikventy bez pardonu vyhostit. A teď se podíváme také k nám na Parlamentní listy. Včera večer vyšel článek s titulkem Trestní oznámení na Sobotku kvůli OKD. Vyšly prý najevo nové zásadní skutečnosti. Trestní oznámení v kauze OKD podal v pondělí Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Konkrétní pachatel v něm sice zmíněn není, ale jak ze znění textu vyplývá, míří na někdejší ministry financí a průmyslu a obchodu z ČSSD Bohuslava Sobotku a Milana Urbana. Trestní oznámení je reakcí na nová zásadní skutková zjištění, říká generální ředitelka Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových UZSVM Kateřina Arajmu. Pražská vrchní státní zástupkyně Lenka Bradáčová Právu sdělila, že podání přijali a nyní přezkoumávají, zda obsahuje nové informace nebo zda jde o informace orgánům činným v trestním řízení již známé. Podle generální ředitelky UZSVM Kateřiny Arajmu je však trestní oznámení podáno právě kvůli nově zjištěným informacím. Během hlavního líčení kauzy OKD u obvodního soudu pro Prahu 2 vyšla najevo nová zásadní skutková zjištění, uvedla Arajmu. Během trestního líčení v této věci vystupuje UZSVM jako poškozený, požaduje náhradu
škody ve výši 5,7 miliardy korun. ÚZSVM je toho názoru, že Sobotka a Urban věděli o tom, že hodnota státního podílu ve společnosti mohla být jiná, než za kterou ji stát nakonec prodal, napsal server iDNES. Úřad také trvá na tom, aby se prověřilo, proč bývalí ministři chtěli prodat státní podíl pouze jednomu majoritnímu vlastníkovi. Finančník Zdeněk Bakala se postupně prostřednictvím svých firem stal vlastníkem celého OKD. ÚZSVM tvrdí, že by se mělo prověřit, zda celý prodej důlní společnosti nebyl dojednáván přímo pro Bakalu a zda o tom mohli politici z vlády Vladimíra Špidly vědět. Privatizací OKD se aktuálně zabývá poslanecká vyšetřovací komise. U komise již vypovídali Špidla a Urban, Bakala přijít odmítá, podle něj totiž komise není nestranná. Státní zástupci, kteří se s trestním oznámením již seznámili, říkají, že nové informace nezaznamenali. Není tam vůbec nic nového, co bychom nevěděli a co by se v tom trestním spise už neobjevilo. Všechno proběhlo soudem a úřad na řadu těch skutečností u hlavního řízení již upozorňoval, uvedl zdroj Práva. Tak to jsem zvědavá, jestli to bude zase jenom výkřik do tmy, nejspíš ano. Další chuťovka z českých luhů a hájů je popsána v článku z Parlamentních listů ze včerejška, také vyšel večer. Feministky a sexuální menšiny pořádají společný kemp. Maskotem je obnažený vousatec v kozačkách. Video a popis táborových her je jen prosilné povahy. V jihočeském táboře se uskuteční koncem léta nevšední akce. Jde o letní kemp, na kterém se setkají feministky a queer lidé, což je pojem zastřešující všemožné sexuální LGBT menšiny. Návštěvníci se prý mohou těšit na bohatý a netradiční program, například zápasy v bahně a veganskou stravu. Parlamentní listy přinášejí o akci další informace. Pomyslným maskotem neobvyklého tábora je vousatý muž, oblečený ve slipech a vysokých dámských kozačkách. Feministky a queer lidé, pojem queer zastřešuje všemožné sexuální menšiny, od leseb až po transsexuály, si nakonec léta připravili společný tábor v jihočeském táboře. Fuck sexismu, fuck rasismu, fuck puritánství, fuck heteronormativitě, to se snad ani nedá vyslovit to slovo, heteronormativitě, a politické apatii. Stay queer and rebel. Lze se dočíst na stránkách faktábor.cz, který představuje pravděpodobně první ročník tábora v jihočeském městě Tábor, určeného feministické a queer komunitě. Na internetových stránkách lze nalézt zřejmě maskota festivalu, vousatého muže v dámských kozačkách a upnutých černých slipech. O co jde? Je to jednoduchý. Zveme vás na setkání queer lidí a těch, kdo sympatizují s queer tématikou. Na setkání všech, kdo žerou feminismus i těch, kdo se nebojí stát u táboráku s feministkama a žvíkat s nima veganský buřty. Lze se dočíst v úvodním textu. Aspoň na chvíli společně budeme tvořit svět, jaký bychom chtěli i v každodenním životě. Zatímco tam k tomu vede ještě dlouhá cesta, kterou nevzdáváme, na táboře v táboře na cestě zkusíme vytvořit bezpečný a tvůrčí prostor pro lidi, kteří si nemusí ve všem stoprocentně rozumět, ale navzájem se budou respektovat, ať už jsou sexuální preference jakékoliv. Lze se dočíst dále. Teď je zde fotografie toho maskota, to je skutečně
něco, přátelé, na to se určitě podívejte a pokračujeme v článku. Připravte se na sbírání bobříků, táborový karneval a bojovku, neboli bude to víkend plný workshopů, diskuzí, cvičení, kreativity, či alespoň pokusů o ni, koncertů a párty s pivem, limem, koktejlem. Uvádí se dále. Zadarmo to ovšem není, kapacita je prý omezená. Dvě noci vyjdou na 700 korun, jedna noc pak na polovinu, tedy 350, zahrnuto je ubytování a veganské jídlo. Pouze 300 korun na dva dny pak činí jen program bez ubytování a stravy, 150 totéž pouze na jeden den. Na akci, která má i anglický název, a sice Feminist and Queer Camp 2018, vystoupí i některá hudební či umělecká tělesa. Vyjmenujme si zde ty s nejzajímavějšími názvy. Vystoupí například skupina performerů Škoda lesby, která padne vedle. Návštěvníkům zahraje punková kapela Cácory z Děčína. Účastníci drsnější nátury zcela jistě ocení takzvaný BDSM workshop, tedy zřejmě jakési kreativní praktické dílny, kde se zájemci budou učit provozovat takzvané BDSM. Pro neznalé jde o sexuální hrátky typu sadomaso, bondage, často prováděné v latexových či kožených maskách a oblečcích. A pro ty ještě drsnější následuje i takzvaný freak shop nebo freak workshop. Zde si ovšem ani parlamentní listy nejsou jisty, o co vlastně jde. Freak znamená anglicky zrůda, magor, bizarnost či bizarní. Podivné nebo také přeneseně hříčka přírody. Budou se tedy účastníci učit nějak se zajímavě nastrojit či znetvořit? Skutečně nevíme. A na závěr programu pak najdeme již poněkud konzervativnější akcičku s názvem Zápasy v bahně, pravděpodobně netřeba našim čtenářům vysvětlovat. Celá akce se uskuteční v multifunkčním prostoru s názvem Cesta v Jihočeském Táboře. Tento klub se na svém webu, vedeném v anglickém jazyce, chlubí svými dřívějšími sponzory. Nalezneme mezi nimi Český rozhlas, gaynet.cz, Bernard Pivo, gaylife.cz, Město Tábor, New York Foundation for Arts a další. Takže vidíme, kdo všechno sponzoruje tyto zvrácené a zvrhlé aktivity. To skutečně nemá obdoby, vážení přátelé, taková je bohužel dneska doba, potřebujeme to všechno změnit, je opravdu důležité, aby lidé pochopili, že tato cesta nevede k zářné budoucnosti, ale k rozvratu nejen společnosti a národa, ale i k rozvratu osobností těch lidí, kteří se tímto proudem nechávají unášet. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a samozřejmě nádherný víkend. Těším se s vámi naslyšenou opět v příštím týdnu. No a nyní už předávám slovo do studia Beta, kde jsou připraveni Vladimír Kapal a Soňa Zikmundová. Mějte hezký večer.